Ahojte všetci fanúšikovia technológií, hlavne tých informačných. Vítajte pri ďalšom dieli populárno-náučného podcastu Zapečené procesory, kde budeme cestovať časom informačných technológií, ktoré zmenili svet. Cieľom tohto podcastu bude vám priblížiť a objasniť pojmy a fakty z histórie výpočtovej techniky poučnou, ale aj zábavnou formou, aby ste z toho nemali zapečené procesory. Pokúsim sa vás očariť kúzlom týchto starých technológií a priblížiť vám tak dôvody, prečo sa nimi dodnes ľudia zaoberajú. Som Martin Bórik a budem váš sprievodca v tomto stroji času. Dnešná epizóda je špeciálna, jubilejná, 20. Takže mi dovoľte na začiatok trochu bilancovať. Zapečené procesory mali svoju premiéru 10. októbra 2024 a odvtedy si získali viac ako 150 pravidelných poslucháčov a prekročili 3000 vypočutých epizód. Skoro 1000 hodín počúvania. Podcast sa dokonca objavuje v rebríčkoch najpočúvanejších tuzemských technologických podcastov, čo je fantastické na to, s akým vlastne nulovým rozpočtom to všetko robím a nestojí za mňou žiaden mediálny dom či producent. S tým súvisí aj skvelá miera konverzie, kedy až 83% poslucháčov, ktorí začali počúvať niektorú z epizód, ju aj dopočúvali, čo veľmi oceňujem. Zaujímavé je tiež, že až 2/3 poslucháčov sú z Českej republiky, na čo však od začiatku myslím. Veď aj moji fact-checkeri a hostia sú prevažne Češi, takže kde je to možné, sa snažím vyhýbať slovám, ktoré nemáme spoločné. Až polovica mojich poslucháčov má medzi 45 a 60 rokmi a polovica zo zbytku zas 35 až 45, takže si aspoň nemusím nahovárať, že to robím pre mladých. Pochválne komentáre, ktoré dostávam, doplňa čoraz viac finančných príspevkov na platforme Ko-fi alebo inej priamej finančnej podpory. To všetko vkladám späť do zapečených procesorov a využil som to na vylepšenie snímacej techniky, čo malo, myslím, pozitívny vplyv na zvuk nových epizód. Ďakujem všetkým podporovateľom a poslucháčom, ale aj mojim spolupracovníkom, ktorí sú vždy ochotní mi pomôcť pri rešeršoch tém či faktickej korektúre. Veľká zapečená vďaka vám. V dnešnej špeciálnej epizóde budú mojimi hostiami členovia združenia Syndicate, otvoreného zoskupenia nadšencov a prívržencov starých 8-bitových domácich mikropočítačov. A keď rozkľúčujeme názov Syndicate, dostávame Sinclair a Didactic klub aktívnych technikov. A teda ich cieľom je pomáhať týmto legendám zostať nažive. V minulej epizóde, ktorá sa okamžite zaradila medzi najúspešnejšie, som sa venoval PMDčku a jeho vzniku. Spomenul som aj jeho predchodcu, PMI 80, ale v Československu sa vyrábalo množstvo ďalších veľmi zaujímavých mikropočítačov. Áno, často svojou koncepciou vychádzali z PMD 85 alebo klonovali iné zahraničné počítače, ale niektoré si šli vlastnou cestou. A tie nás budú zaujímať najviac. Som preto rád, že syndikatisti prijali moje pozvanie do podcastu a pomôžu mi s dnešnou témou, ktorá je ďalšie 8-bitové počítače vyrábané v Československu. Nachádzam sa na 8-bitovej demoparty Forever, ktorá sa každoročne koná 3. marcový víkend v Suchej nad Parnou. Moje pozvanie prijali na slovo vzatí odborníci. Predseda združenia Syndicate Imrich Konkoľ, Mirek Werner a Juraj Luther. Ahojte chlapi, vítajte. Ako sa máte a akú historicko-počítačovú zaujímavosť tu máte so sebou? Z mojich kúskov na tomto Foreveri vyberám zaujímavosť prototypové PMD 85-0, takto sa zvyklo označovať, kde je vidieť na doskách dátum výroby rok 83. Je to v veľmi zaujímavej krabičke, ktorá bola naozaj vyrábaná pravdepodobne ručne. Predpokladám, že ľudia si budú vedieť pozrieť fotky po akcii, ako takáto raritka vyzerá. Tak já jsem na Foreveri úplně poprvé, spíš teda navštěvuji pražský Bytefest
kde mám pravidelně přednášky, takže jsem se přišel vlastně podívat, jak jde Cvrkot s demoscénou a přišel jsem Martinovi tady pomoci nahrát ten podcast, takže děkuji za pozvání. Mám sa dobre, ďakujem za opýtanie. Na Forever som si tento rok priniesol, ako aj po iné roky, ZX Element, čo je v zásade Recreated ZX Spectrum s niektorými rozšírenými možnosťami. Moja prvá otázka bude smerovať ku žlto-oranžovej vecičke zvanej IQ151. Tento počítač vyrábaný v Čechách vznikal s problémami približne v rovnakom čase ako PMDčko. A ak sa nemýlim, tak sa u vás začalo IQčko riadeným hospodárstvom nasadzovať na školách. Mirku, čo je to IQ151 a kde vzniklo? Tak ty se vlastně v minulém díle těch zapečenců zmiňovala situaci, kdy paralelně k oficiálnímu vývoji vznikaly spíše soukromí projekty, které se teprve později staly projektama oficiálníma, hlavně teda PMD85. Zatímco v Čechách v závodech průmyslové automatizace, čili ZPA, v novém bodu vznikal spíš oficiální cestou počítač, který byl od začátku určen pro školství, pro střední školy, pro vysoké školy a vlastně se dostal časem i na základky. A samozřejmě jak jinak bylo to kolem procesorů Tesla MHB 8080A. A podle historických pramenů, který máme, tak vzniknul přestavbou původního terminálu IK80M, který se vyvíjel na ČVUT a na UVT. A další historický prameny bohužel přiznáme, že ten terminál nikdy nikdo vlastně neviděl, není vyfotografovaný, je pouze zmíněný v nějakých reportážích a ze vzpomínek autorů víme asi tolik, že měl 5 KB paměti a že to IK znamená inteligentní klávesnice a odtud už byl vlastně jenom krůček k tomu názvu IQ, místo IQ. A z blíže jako neurčených důvodů tam je ta číslovka 150. Samozřejmě žádnou inteligenci ten počítač nemá. A ta IQ 150 je trošku vzdálená od té 151, tak jak ji známe teďka. Je to spíš plechová konstrukce s prořezy pro karty, má to takovou tu MBčkovou modrou a tu holubičí šeť z Trabantu, čili takhle barevná konstrukce, strašně vzdálená od toho oranžového plastu, který známe z IQ 151. A spíš by se dalo říct, že ta 150 je prototyp, protože všechny vyrobené kusy nebo drtivá většina se musela stáhnout zpátky do ZPAčka kvůli problémů se stabilitou, se zdrojema, se vším možným. A ty kusy, které se stahaly, tak se přestavovaly v ty IQ 151. Díky tomu těch 150 tak bylo strašně málo. Je to poměrně vyhledávaný sběratelský artikl, za který se platí desítky tisíc korun a už je prostě nemáme. A ku podivu to vypadalo poměrně hodně jinak. Jak říkám, i tam byly třeba prořezy pro ty moduly, nebo těch sběrnic vlastně nebylo tolik. Ty počítače si nejsou tolik podobný s těma 151. Ještě bych chtěl říct, že ty samý historický prameny tvrdí, že IQ 151 byla nasazovaná ve školství hlavně v Čechách, když to PMD 85 na Slovensku. Já ty zkušenosti nemám, protože na všech školách, který jsem už studoval, nebo jsem tam nějakým způsobem působil, tak byly IQ 151 a PMDčka zhruba stejně zastoupený. Nicméně na IQčkách se vyučovalo programování jak v Assembleru, tak především v Basicu na těch základních a středních školách. A PMD 85 byly spíš v laboratořích, v elektrotechnických laboratořích na řízení procesů. A já se vlastně ještě uvědomuji, že kromě těch počítačů jsem v těch laborkách a elektroučebnách potkal ještě kufry TEMS a taky analogový počítače pod názvem MEDA 50. No a co se týče teda vzpomínek uživatelů, žáků, studentů na to IQčko, tak úplně nejzásadnější vzpomínka, kromě toho, že to hřálo poměrně hodně, tak byla tvrdá nespolehlivá klávesnice, která pár měsíců poté, co ten počítač byl vyroben, už měla problémy s kontakty a všichni jsme z těch učeben chodili s otlačenými prsty, protože skutečně to bylo nutné se někdy vzepřít až o židli, aby to tlačítko fungovalo.
a potom taky poměrně nepříjemná přítomnost červeného tlačítka reset v levém horním rohu klávesnice, takže když jako zlej spolužák chtěl, tak celou hodinovou práci vám zrušil stisnutím toho tlačítka reset, který nebylo párováno s žádným shiftem, to prostě rovnou fungovalo a vymazalo kompletně paměť během vteřiny, takže i takhle jsme se škádlili na škole. Mm-hmm. A vďaka modulárnej koncepcii vznikalo aj veľa komponentov. Aký bol ten jeho ďalší vývoj toho IQčka a jaký mal ohlas medzi používateľmi? Co se týče dalšího vývoje, tak IQčko postupně získalo víc paměti. Ty novější verze měly 64 kg paměti, ty předchozí 32 kg paměti. A obrovským bonusem proti třeba PMDčkům, který mělo jediný zásuvný modul, tady byla možnost přepojit až 5 modulů najednou. Vzadu je sběrnice, vertikálně umístěná s 5 sloty, bohužel teda vybavenými podobně jako PMDčko a podobně jako většina počítačů té doby konektorem FRB, který zrovna teda nebyl nijak spolehlivý z toho důvodu, že ty piny byly velmi tenký, rády se ohýbaly, lámaly se a tak dále, takže to byl taky jeden z důvodů jako relativní nespolehlivosti nebo problémů s těmi zásobnými moduly. Každopádně těch sběrnic tam bylo 5 a umožňovalo to používat to IQčko relativně profesionálně. Základní vlastně sestava toho IQčka měla 2 moduly, to byl Basic 6 s romkou s interpretem Basicu a Video 32, což už podle názvu znamenalo, že to dokázalo díky tomu modulu zobrazovat 32 znaků na řádek. A pak byla ještě další verze, která byla označená Gčkem i na klávesnici, to bylo IQ 151G. Tam byl přidaný modul grafik, který umožňoval jemnou grafiku 512x256 pixelů a to jako overlay přes ten text. To znamená, byla to nezávislá grafika, nezávislý zobrazení přes sebe, grafika i přes text. Čili veškerý tyhle ty věci nemuselo se řešit jako na PMDčku a byla možnost nechat zpracování videa a textových režimů čistě na těch zásobných modulech. A další zásobné moduly byly třeba řadiče flopy, které se velmi často používaly k jakémusi serveru, k učitelskému počítači a taky síťový moduly, to znamená v rámci jedné učebny bylo možné připojit několik IQček k floppy disku, jakoby k serverímu floppy disku toho učitelského počítače. Další moduly, které tam byly, byl třeba sériový sestik, byly tam možnosti připojit aritmácký plotter XY4150, takže, jak říkám, z tohoto hlediska to vypadalo jako profesionální modulární počítač, na rozdíl od PMDčka a jiných konstrukcí. Rok 1985 bol z pohľadu výroby mikropočítačov v Československu zdá sa veľmi plodný a vznikol aj ďalší zaujímavý počítač, ktorý dostal meno Ondra. Čo o ňom vieme a na čo slúžil? Počítač Ondra vznikol ako pomôcka pre syna jeho hlavného autora a konštruktéra Eduarda Smutného, pre jeho syna Ondru, ktorý trpel mozgovou obrnou a písanie na klávesnici mu pomáhalo precvičovať si jemnú motoriku, ktorú by inak nemal ako získavať. Eduard Smutný bol zamestnaný v Tesle Elstroj, ktorá bola vlastne konštrukčná organizácia podniku Tesla a zaoberal sa okrem iného aj aplikáciou rôznych mikroprocesorov. Keď Tesla začala vyrábať procesor MHB 8080, tak vlastne Eduard Smutný na báze 8080 vyvinul niekoľko počítačov jednoúčelových, ktoré riadili nejaké technologické procesy. Potom prišla do výroby východonemecká UB880D, čo bol vlastne východonemecký klon procesoru Z80 od Zylogu, o ktorom sa hovorilo v niektorom z minulých dielov. Eduard Smutný sa dal dokopy s niektorými svojimi kolegami, napríklad s pánom Merclom a spolu tento počítač vyvinuli. Jediný problém mali s klávesnicou napríklad, ale Tesla ich hlava vtedy začala vyrábať jednoúčelové klávesnice pre nejakého zahraničného zákazníka, ktoré napokon sa dali použiť, respektíve ktoré boli použité aj v počítači Ondra.
Neboli to plnoformátové, plnorozmerové klávesnice, ale boli dostatočné na to, aby sa dali písať písmená a čísla. Výrobu prevzala Tesla Liberec a vyrobilo sa niekde okolo 2500 kusov. Já bych ještě dodal, že ty klávesnice, který využívá Ondra, tak jsou k vidění třeba na ovládacích panelech od hodin NISA Sport. Ondra disponoval kapacitou pamäte 64 KB, mal jednu grafiku 320x240 bodov, bohužiaľ len čierno-bielu. K počítaču Ondra, ale napríklad v dnešnej dobe existujú rôzne ďalšie periférie, také najznámejšie je Ondra SD, čo je pamäťové úložisko s SD kartou a so zvukom. No já k tomu dodám, že vlastně pozadu nezůstalo ani QVčko. Díky těm zásuvným modulům dneska máme k dispozici moderní řadič s úložištěm programů a dat na SD karty, takže dneska se nemusíme vůbec žádným způsobem zabývat kazeťákem. Tehdy na těch školách byly poměrně nespolehlivé Tesla M710, což byl takový jako velmi malý kazeťáč, který byl součástí teslácký hi-fi mikrověže. A skutečně ten způsob zápisu byl velmi pomalý a navíc byl velmi nespolehlivý, takže ano, dneska IQčko stejně jako Ondru a stejně jako furt dalších počítačů lze provozovat se spolehlivým řidičem, kde jako úložiště jsou zvolené SD karty. No a k Ondrovi dokonca ešte vznikli alternatívne romky. Jeden z veľmi aktívnych vývojárov bol samozrejme Vít Libovický z pražského 602. ZO Svezarmu a v dnešnej dobe sa Ondrovi venuje najmä Jan Heřman, ktorý dokonca vytvoril aj celú repliku Ondry a ktorý pre Ondru píše aj Ondra Plus ROM. Možná by se mohlo Ondrovi ještě zmínit jednu věc. Vlastně, když se Ondra uváděl a byly k tomu nějaké televizní reportáže, tak vývojáři kolem právě Edy tam zmiňují, že Ondra je vlastně svým způsobem český Sinclair. A určitě tím mířili asi na interní konstrukci z modelů ZX80 a ZX81. Tak jestli by se možná mohl ještě zmínit, proč vlastně oni to nazvali českým Sinclairem. Tak českým Sinclairom to nazvali najmä, pretože sa snažili v maximálnej možnej miere využiť integrované obvody a tým pádom znížiť aj výrobné náklady a cenu, aby sa dostal ten počítač, respektíve aby ten počítač mal šancu sa dostať k širokej mase používateľov. Tak já ještě jenom zmíním, že Ondra už dneska nepípá, nemlčí, protože kromě jiného, že je k Ondrovi k dispozici řadič joysticku nebo port pro joystick, tak je k dispozici i implementace zvukového čipu, takže Ondra dneska může hrát muziku veselé jako všechny ostatní 8-bitové počítače té doby. No, tak poďme ďalej. Medzi tým vo výrobnom družstve Didaktik Skalica vznikol klon PMD85, nazvaný Didaktik Alpha, o ktorom som hovoril v predošlej epizóde. Ale presuňme sa o 120 km východne od Skalice, lebo vo Výskumnom ústave výpočtovej techniky v Žiline sa v tomto období začal vyrábať taký zvláštny kufrík hnedej farby. Povedz nám, Imro, niečo o PP01. Je to naozaj, tam sa zdroje rozchádzajú, ktorý to bol presne rok, kedy sa to uviedlo. Nemyslím si, že to bol 85. Ako sme hovorili, že ten rok bol plodný určite. Ja mám pocit, že to PPčko malo trošku meškanie. Ja som o ňom rozprával na niektorom z predošlých foreverov a ja som ho tam vtedy nazval ako najfarebnejší počítač RVHP, pretože mal naozaj asi najjemnejšiu grafiku z tých počítačov, ktoré sa vyrábali široko ďaleko v okolitých krajinách. Bolo to 256x256 bodov, pričom každý bod mohol mať farbu jednu z 8, ktoré boli dostupné v nejakej fixnej palete. Je to zaujímavé napríklad, ako Mirek rozprával o tom IQčku, aj o tom Ondrovi. Tieto české, alebo v Čechách vyrábané počítače vtedajšieho Československa boli čierno-biele. Zaujímavosťou je, že či PMDčko alebo PP01 boli od prvovýroby vlastne farebné, aj keď málo kto ich v tých dobových časoch videl vo farbe, pretože tých farebných displejov samozrejme bolo veľmi málo. V každom prípade pri tom plnom rozlíšení toho PP01 oblasť videopamäte zaberá 24 KB z celkových 64, čo už je naozaj pomerne veľké číslo a na ten užívateľský program zostával o to menej miesta.
vďaka Romanovi, Martinovu bratovi. Takisto je k tomu pripojený aktuálne zvukový čip zo Sam Coupe, ktorý mal dosť výrazne lepšie možnosti, čo sa týka tvorby hudby, oproti starším AY čipom. A takisto je možné pripojiť joystick a zahrať si hry na joysticku. V tomto samozrejme nedostalo ani PP01 pozadu a tuto Martinov brat bol taký ochotný, že sa pustil do vývoja SD-ROM modulu, ktorý takisto umožňuje na PPčkách prehrávať software z bežných pamäťových kariet, čo je veľká výhoda samozrejme aj kvôli nejakému uchovávaniu softvéru, ale aj kvôli testovaniu nejakých novovznikajúcich programov, hier alebo užitkových programov. Ešte pred revolúciou sa súdruhovia vo výskumnom ústave Zvárackom Strojstmal Pohorelá rozhodli, že do poloroka postavia počítač. Povedzme si niečo o mikropočítači zvanom Maťo. No, Maťo bol veľmi zaujímavý počin z pohľadu zlepšenia dostupnosti počítačov už skôr do domácnosti. Predtým sme sa bavili o tom vybavení škôl, akým spôsobom sa mali tieto školské mikropočítače podieľať na vzdelávaní mládeže, pričom Maťo bol mierený hlavne do domácnosti a založený na konštrukcii PMDčka, veľmi zjednodušenej, jednodoskovej, plus obsahoval v sebe aj napájací zdroj v jednej krabici s veľmi podobnou klávesnicou, ako mal PMD 85 verzia 2, s tým, že na nešťastie vývojári zvolili iné rozloženie klávesnice a tým pádom hry alebo programy, ktoré neboli písané v Basicu, nefungovali na Maťovi tak ako na PMDčku. Zjednodušený bol aj videovýstup. Myslím, že signál bol na výstupe iba čierno-biely. A pôvodne sa počítač mal volať Bapo. Babačov počítač. Babačov počítač, presne tak. A potom nás volí Maťo. Ja osobne si pamätám, keď sa objavila stavebnica Maťa v Elektre, tak som na to pozeral vo výklade, že wow, že počítač, stavebnica. No, brat to tiež objednal, poskladal a samozrejme to nefungovalo a posielali si listy s výrobným družstvom, kým to dal do provozu schopnej formy. Cenovo bol ten počítač určite zaujímavý, pretože keď sa hovorilo o zhruba 15 000 korún československých v prípade PMDčka, myslím, že Maťo sa predával v maloobchodných výkladoch s cenovkou okolo 3 000 korún československých, ak sa nemýlim. Tak já jako pamětník připomenu, že v Martinský v Tesle jsem ho viděl za výlohou za 5300 korun. V době, kdy Spectrum Plus bylo v prodeji za 6300 korun. Mhm. Ale je pravda, že to Maťo nebol nejaký technický klenot. Bolo s ním viac problémov ako úžitku. Vyplývalo to z tej zjednodušenej konštrukcie oproti PMDčku. Myslím, že tí konštruktéri sa mohli poučiť práve z tých predchádzajúcich chýb, ale vyzerá, že práve s tým zjednodušovaním sa skôr uviedlo viacej nových chýb alebo obmedzení, ktoré naozaj nepridávali spoľahlivosti toho počítača. Osobne si myslím, že mal poddimenzovaný aj napájací zdroj, pretože veľkosť toho trafáku nezodpovedala odberu integrovaných obvodov a ostatnej elektroniky, ktorá bola vo vnútri. Tak ZVL Dubnica nad Váhom asi nebola schopná vyrobiť toľko transformátorov, koľko oni chceli s patričnými parametrami, tak použili, čo bolo. Je to možné. Tak veľký úspech podľa mňa asi nezaznamenal aj z toho dôvodu, že vlastne cez Tuzex a iné kanály sa v tom čase, a tým, že teda Maťo prišiel o dosť neskôr ako PMDčko, sa už zaplavovali domácnosti skôr počítačmi zahraničnej produkcie. On vlastne prišiel tesne pred revolúciou, no. Tak. Hej. OK, tak s Maťom to teda nevyšlo. Ale viem, že existovali ešte nejaké iné československé projekty klonov ZX Spectra, skôr na amatérskej báze. Kde a ako vznikli a prečo sa nepretavili do komerčného produktu? Tak asi dva nejzajímavější projekty byly Mistrum a Bobo. Mistrum je projekt, kde hlavní čip, který tvoří celé ZX Spectrum, tomu čipu se říká ULA, asi ho ještě zmíníme všechny později,
tak bylo potřeba ten zákaznický obvod, který tvoří téměř celý počítač, nahradit diskrétními součástkami a v případě teda projektu Mistrum se šlo cestou nahrazení diskrétními hradly v řady 74, nikoliv ALS nebo CMOS. A ten projekt, jeho největší právě problém bylo použití těch 74kových hradel, to znamená poměrně veliká deska s obrovským počtem obvodů, kolem 100 integráčů, způsobovalo zásadní nestabilitu a poměrně veliký odběr. I díky vlastně neúplně ideální distribuci napájení po té celé základní desce. Tak přesto to vzniklo v několika kusech a bylo to popsáno v amatérském rádiu řady B jako finální vývoj někdy v podstatě těsně před revolucí. A třeba klávesnice byla tvořena černými zvonkovými tlačítky, takovými těmi, který známe každý z paneláků nebo z baránků. Čili si dovedete představit, že ta klávesnice taky nebyl žádný zázrak. A druhý projekt, který byl významně zajímavější, on byl ostatně vyvíjen tuším inženýrem Daněčkem ve výzkumném ústavu matematických strojů, tak byl ten projekt Bobo. Respektive Bobo 64. Ten název Bobo byl zvolen poněkud nešťastně, aspoň podle mě, protože Bobo byl obecný název pro 8080 procesor kvůli té podobnosti osmičky a nuly s Bčkem a Očkem. Samozřejmě měl-li to být klon Spectra, tak musel být postavený na UA 880B, případně na originální Z80C, takže i takhle vypadal ten projekt Bobo a byl postavený na obrovský desce, která byla tenkrát běžná právě pro vývojáře z výzkumného ústavu matematických strojů, čili to jsou deska, respektive dvě, zase se spoustou integrovaných obvodů, kde je ten obvod ULA postavený z diskrétních hradel. Nicméně už tam se myslelo dobře na distribuci napájení, byly tam použitý LS-kový obvody, který přece jenom byl rychlejší, stabilnější, měl menší odběr a hlavně na rozdíl od klasického Spectra ten Bobo měl možnost 3 grafických režimů, jednak originálního Spectra a potom 2 jemnější módy, kde dokonce se dosahovalo až 512x256 pixelů, teda čistě monochromatickém režimu, a hlavně all-RAM režim, kdy celý 64 kg bylo adresovatelný v ramce a to umožňovalo na tom Bobovi provozovat CPM-ku. Totiž CPM-ka do té doby, pokud byla provozována doma, tak byla většinou provozována na ZX Spectrech a jeho klonech, kde byla velká limitace grafikou, protože šířka 256 bodů na řádek znamenala, že jste mohli zobrazení pro CPM, která počítala většinou s terminálem s 80 znaky na řádek, zobrazit maximálně 64 znaků na řádek s tím, že na jeden znak jste měli šířku grafiky 3 pixelů, čili čitelnost takovýchhle znaků toho mikroprintu byla velmi mizerná. A oba dva to byly amatérské projekty, přičemž, jak už jsem zmínil, Mistrum vycházel na pokračování v amatérském rádiu, zatímco Bobo 64 byl v časopisu Mikrobáze Hobby. Později ještě po revoluci v rámci časopisu Mikrobáze bez přídavků Hobby vyšlo rozšíření na 256 kg paměti a tím se vlastně projekt Mistra a Boba uzavřel. Nicméně tyhle 2 projekty měly šanci být přetaveny v pozdější počítač vyráběný ve skeleckém didaktiku, ale o tom asi budeme mluvit ještě v dalších otázkách. No, tak vráťme sa teda naspäť do Skalice a povedzme si niečo o ich najznámejších produktoch. Bola Didaktik Gamma to, na čo chlapci po celom Československu čakali? No, já si myslím, že ano, protože když vlastně chcete pro dítě, pod stromeček, pro kluka, vlastně pro holčičku, proč ne, ho potěšit nějakým počítačem, na kterém si pustí hry, budou se nějakým způsobem učit programovat, tak to asi nebude PMDčko a asi to nebude IQčko,
A v té době už tady byl jak individuální dovoz Spectre a dalších počítačů z zahraničí, tak i oficiálně přes podnik zahraničního obchodu, kde se teda většinou nějaký Spectrum vyskytlo, ale většinou ve velmi malém počtu. Takže ty počítače byly rozebrány ještě předtím, než se dostali vlastně na maloobchod vůbec. Většinou zaměstnanci toho PZO. Já jsem se třeba velmi podobným způsobem dostal k svému prvnímu vlastnímu Spektru, což byl počítač prodávaný pod názvem Delta, což bylo rebrandované Spectrum Plus, a bylo tehdy prodáváno přes PZO, přes Bílou labuť, kam se v roce 1986 dostalo celých 12 kusů těchto počítačů a já jsem byl šťastlivec, který získal teda díky mamince pracující Bílé labuti právě ten jeden kus. Takže ano, ta cesta určitě musela jít cestou vývoje kompatibilního počítače s něčím. A ono udělat to Spektrum bylo asi celkem nejjednodušší. Byť nebyl ten jediný zákaznický čip, všechno ostatní, co bylo k mání, mělo ještě daleko více zákaznických čipů a bylo by daleko problematičtější na nějakou replikaci. A Spektrum definitivně bylo v té době nejrozšířenějším počítačem, takže ano, logický krok byl vyrobit následný didaktik jako kompatibilní se Spektrem. Navíc v Polsku vznikala obrovská komunita Sinclairistů díky tomu, že Polákům se povedlo udělat společnost Unipolobry, což byl společný projekt Polska a Británie, a začít vyrábět ZX Spectrum kompatibilní počítače Timex 2048, kde byla úla nahrazena velmi podobnou licencovanou konstrukcí vyráběnou pro portugalské a americké varianty Spectre. Co se týče toho čipu ULA, Uncommitted Logic Array, který jsem zmiňoval a který vlastně dělá ve Spektru úplně všechno a jenom se vlastně obalí paměťmi, procesorem a klávesnicí a máte hotový celý počítač, tak zkrátka ve Skalici scháněli možnost, jak tenhle ten čip nahradit, a vraceli se i vlastně zpětně ke konstrukcím typu Mistrum a Bobo, a nakonec se uznalo, že nejjednodušší, nejlepší cesta bude převzít originální čip ULA ZX Spectra, který tu byl ještě díky tomu, že kovoslužba musela pokrývat servis jak originální ZX Spectre, tak vlastně Delt dovezených PZOčkem, takže tady nějaká dostupnost těch originálních čipů byla. A nejjednodušší z hlediska konstrukce bylo postavit didaktik Gamma tak, že se vzal čip ULA, verze boardu ZX Spectra issue 3B nebo 3 a vystavil se kolem toho vlastně počítač, který měl všechny vlastnosti Spectra, včetně stejné konfigurace paměti, kde spodní část paměti tvořily 16 kilobitový ramky, který ovšem z důvodu jednodušení měly pouze jedno jediné napájení, a horních 32 kg bylo tvořeno paměťmi 64 kilobitovými, který na rozdíl od originálního Spectra byly funkční v celém rozsahu. Ve Spektru byly využity pouze jejich poloviny, kdežto u didaktiku byly využity celé, které bylo stránkování po 2x32 KB paměti. Bohužel to stránkování bylo v horním adresním prostoru, což samo o sobě bylo téměř k ničemu a zároveň ještě způsobovalo částečnou nekompatibilitu s originálním Spektrem. Spolehlivá konstrukce, vysoká provozní spolehlivost, klávesnice s pozlacenými kontakty, výstupy, probarevný a černobílý televizor, monitor, tiskárna, myš, joystick a souřadnicový zapisovač. Kompaktibilita. Možnost využít programy počítače Sinclair. Záruční doba 3 roky. To jsou přednosti domácího mikropočítače Didaktik Gamma. Pre bežného užívateľa mohla Gamma prísť naozaj ako veľmi podobný počítač konštrukčne aj veľkosťou ako pôvodný gumák ZX Spectrum. A myslím, že to bol asi aj cieľ v tej Skalici, aby sa to zmenšilo, zjednodušilo a dostalo zase do domácnosti niečo podobné, ako snažil sa nasledovať potom neskôr ten Mateo, ktorého sme už spomínali.
Samozrejme najviac sexy, keď to tak môžeme povedať, bola Gamma úplne v začiatkoch, čo sa týka vonkajšieho vzhľadu, pretože mala taký červený preliv na vrchu, takisto aj nápis Didactic Gamma. Neskôr sa prešlo už teda bez prelivu, už Skalica dala preč farbu a skončilo to vlastne táto séria Gam s takou nie veľmi lákavou sivou skrinkou plastovou, kde už vlastne všetky tieto dizajnové prvky odpadli. Konštrukčne sme sa ale trošku posunuli medzi jednotlivými verziami Gamy, pretože samozrejme, ako to býva na začiatku, aj keď sa niečo kopíruje, občas sa niečo zabudne skopírovať a preto boli veľké problémy s pripájaním periférií do Gam 87 a teda niektorých 88 verzií. Práve takých periférií, ktoré používali nejaké externé ROM pamäte. To sa potom teda vychytalo a drahšie FRB konektory sa nahradili priamym konektorom, ako bol na zbernici. Bolo tam vidno, že je tam vývoj, ale hlavne smerom k zníženiu ceny. Uh-huh. Ono použití těch originálních periférií od Spectra k Didacticu bylo problematický i tím, že vlastně na té sběrnici chyběly další napájecí větve, jak už jsem zmiňoval, tak byl zjednodušen zdroj, který měl pouze 12 V, takže tam chyběly 12V větve střídavý pro případný připojení periférií, které se z toho vyráběly vlastně napájecí obvod. A zároveň fyzická konstrukce té Gamy měla vzadu převis přes ten systémový konektor, takže všechny interfejsy, které byly orientované vertikálně pro ZX Spectrum, do toho buď nešly zastrčit, nebo se museli zastrčit přes nějaký prodlužováč sběrnice. Ještě bych zmínil klávesnici. Vlastně, když vyšly první televizní reklamy na to hurá, máme počítač Didactic Gamma, je kompatibilní se Sinclairem, tak tam jako obrovský bonus byla zmiňovaná kvalitní klávesnice. Ono to od začátku nebyla pravda, sice ty tlačítky byly mechanický, to znamená, že měly vydržet věčnost, na rozdíl od membrány, která hlavně u náruživých hráčů u toho Spectra znamenala, že se velice brzy promlátí, ale už jenom první pokus o psaní na tom Didacticu bylo jasný, že jsme zůstali kvalitativně a uživatelsky daleko za obyčejným gumovým Spectrem. A dneska s odstupem 30 a více let vlastně neexistuje klávesnice, která by to bez opravy a totální rozborky a zpětné sborky nějakým způsobem přežila. Plus se samozřejmě smazávají potisky na těch klávesách, ty klávesy se ološťují a je to oproti Spektru poměrně zásadní krok zpět, byť to měla být krok kupředu. Mm-hmm. No a keď konečne prišla revolúcia a režim padol, tak v Didacticu Skalica nepoľavili a v roku 1990 prichádzajú s bránou do sveta profesionálnych mikropočítačov. Čo bol Didactic M? Didactic M, já jenom zmíním, proč je tam vlastně to M-ko. Ono logicky by po Gamě měla přijít pravděpodobně Delta, a Deltu už jsem zmínil, že byl přebrandovaný Spectrum Plus a zároveň v Rusku se vyráběl klon jiného počítače pod názvem Delta S. Takže, aby nedošlo ke zmatení s těma dvěma projektama, tak bylo zvolení to písmenko M. Já sám osobně jsem nedohledal historické prameny, proč by se to mělo jmenovat M, možná chytřejší bude ikon. Já nemám o tomto informaci. Tak si prostě řekněme, že to byl Didactic M, který musel konstrukčně se zásadně změnit, protože už jsem zmiňoval, že toho originálního oboru ULA pro Spectrum od firmy Ferrante bylo vyrobeno konečné množství, kde se muselo nasytit jednak výroba Gamy a jednak servisní organizace služba, tak bylo nutné hledat náhradu. A ta náhrada se našla v podobě takzvané ruské uly, Angstrom ULA, která měla drobátko odlišné vlastnosti od původní Ferranteho uly. Odlišné časování, zbržďování přístupu do paměti v celém adresním rozsahu. Co ovšem měla lepší oproti původní ULA byl přímý RGB výstup, který ovšem se v případě Didacticu M nedočkal žádného zužitkování a i tak je uvnitř počítače čistě palový generátor, který z toho RGB signálu vyrábí kompozitní videovýstup. Takže tam se to bohužel nezužitkovalo. Pre nás, čo sa trochu venujeme servisu výpočtovej techniky z týchto dôb, je to trošku hrozivé, keď nás niekto osloví
potrebujem prečistiť, opraviť, vyriešiť didaktik M alebo didaktik gamma. Žiaľ, naozaj zub času sa prejavil na týchto počítačoch, ale nemyslím si, že to bolo iba časom. Samotná konštrukcia plošných spojov tých počítačov bola dosť nekvalitná, asi v rámci možností vtedajších technologických v rámci Československa. Zopár vývojárskych chýb sa pri návrhu plošného spoja určite urobilo, napríklad veľmi malé otvory na súčiastky, tým pádom je postrach akýkoľvek didaktik opravovať. A na nešťastie opäť klávesnica, ktorú Mirek spomínal v gamách, prešla revíziou, kde sme už čakali, že naozaj to bude revízia, ktorá tým klávesnicám pomôže a zjednoduší to užívateľské ovládanie. Utrpenie. Skôr sa stalo z toho utrpenie, pretože tie klávesy sa po veľmi krátkom čase, relatívne niekedy po pár rokoch, začali zasekať. Vtedy sa samozrejme nerátalo s tým, že by si niekto počítač vymienial každý rok, hej, ako je to treba možno dnes v niektorých prípadoch, takže rátalo sa s tým aj tie spektra, ktoré sme mali vtedy doma. Prežili s nami niekoľko, možno 5 ročníc, ale určite tých 5 rokov, prvých 5 rokov aktívneho používania. Pričom pri tých M-kách tam sme zisťovali, že písanie na klávesniciach vyrobených v našej krajine vôbec nie je komfortné, ako sme už spomínali pri tých IQ-čkách. To M-ko sa posunulo trošku, ale opäť nie tým správnym smerom a zasekávanie klávesníc vyvolávalo frustráciu mnohých začínajúcich programátorov. Preto M-ka už podľa mňa skončili skôr ako také hráčske stroje, kde si človek len zadá jeden príkaz, nahrá si nejakú hru a keďže už M-ko malo joystickové porty, bolo pomerne jednoduché, aby sa z neho stala herná konzola. Sme oproti takému bežnému spektru. Tie zadrhávajúce sa plasty a nepružné pružiny a polámané kontakty v M-kovej klávesnici tým pádom zase až tak nevadili. Možno, že najviac trpelo Jčko, symbol Shift a Pčko, ktoré sa používali na zadanie príkazu load a 2 úvodzoviek a prípadne ešte enter. No já jak jsem trpěl, jak říkám, že občas mi teda spolužáci a musím teda říct, že samozřejmě jako na oplátku já jim, jsme vymazali program na IQčku s stisknutím tlačítka reset, tak zaplať pánbu tlačítko reset na didaktiku M nefunguje samo o sobě, ale potřeba spojit se shiftem. A ještě si zmiňoval problematickou opravu vlastně veškerých gam a emek. Tak třeba co se týče gamy, tak kromě těch malých vyvrtaných otvorů pro součástky, tak sama kvalita toho plošného spoje byla taková, že pokud se tomu člověk jenom na dálku přiblížil horkým dechem nebo pájkou, tak se ty cesty začaly z toho samé odlupovat. Jo? To bylo prostě nehledě na to, že ty první verze gamy díky tomu, že vlastně se to dělalo trošku za pochodu, tak hodně těch součástek bylo přelepených z vrchu na modulátorech, na dalších součástkách a bylo tam hodně drátování. Jako vypadalo to samo o sobě jako téměř jako prototyp. No ale ku didaktiku M vzniklo aj veľa zaujímavých periférií z dielne didaktiku. Napríklad ten legendárny Melodik. Tak určite, tam k didaktiku M vznikli periférie rôzne. Napríklad spomínaný Melodik interface, kompatibilný s AY čipom. No a vznikli ďalšie zaujímavé periférie, týkali sa najmä rýchleho prístupu k dátam. To znamená disketové mechaniky, respektíve disketové jednotky. Ako prvá vznikla jednotka D40, čo bola 5 až 4 palcová mechanika, a potom vznikla D80, čo bola 3,5 palcová mechanika. No a potom sa múdre hlavy dali dokopy a zistili, že môžu vyrobiť kombinovaný počítač s disketovou mechanikou a vznikol didaktik kompakt, ktorý kombinoval v zásade M-ko s D80 mechanikou. Mě celkem překvapilo, že v didaktiku kompakt nebylo použito více paměti, protože se to prostě v té době vyloženě nabízelo. To byl sklonek výroby, každý by byl očekával AY zvukový čip uvnitř, každý by byl očekával uvnitř 128 kg paměti strankovaných, tak jak to bylo v originální 128 od Sinclaira, ale ono to tak prostě nebylo. To byla D80 se sepaná s M-kem dohromady do jedné krabice. Ovšem, zaplať pánbu, tam byl nějakým způsobem utilizován aspoň ta možnost RGB výstupu přímo z úly. Byl tam skart s RGB výstupem, čili poprvé jsme z těch klonů byli schopni dostat nějaký rozumnější obraz než po kompozitním videosignálu.
Těch kompaktů se vyrobilo velice málo, je to zase, jak už jsem zmínil, třeba u té Q150, je to velice ceněný sběratelský artikl. Není bez zajímavosti, že se dokonce pár kolegů a známých pustilo do repliky tohoto počítače, takže v současné době je k dispozici replika obou verzí desek, stejně také k dispozici replika klávesnice a dokonce je možný veřejně na internetu najít i STL model pro 3D tisk skříně pro Didactic Compact, čili ten, kdo na něj nemá nebo je pro něj nějakým způsobem nedostupný, či potřebuje opravit jednotlivé části výměnou, tak má tu možnost dneska toho kompakta dát dohromady tímto způsobem, což je super, že komunita takhle žije a ten legendární předposlední vlastně, ještě o tom možná bude řeč, legendární předposlední Didactic máme možnost si zreplikovat nebo dokonce velmi dobře opravit. No a na báze tohoto kompaktu potom vznikla taká poloprofesionálna prestavba Didactic Profi, čo bol vlastne kompakt namontovaný do krabice pripomínajúcej PC aj s PS2 konektormi na klávesnicu. On to byl asi co kůsto originál, protože k té vestavbě se použily vlastně i bedny, už rovnou určený pro PCčko a já sám osobně jsem viděl Profi postavený ne kolem kompaktu, ale kolem MK a kolem řadiče teda z D80 a přidaným teda, teďka mi připomeňte kolegové, interface pro připojení PS2 klávesnice se jmenoval Proface. Takže tohle to vlastně tvořilo dohromady Didactic Profi, počítač, který připomínal PCčko, ale uvnitř bylo vlastně Spectrum a bylo na něm tím pádem možný pouštět Spectrum kompatibilní programy a vypadalo to krásně jako PCčko. No, já si vlastně uvědomuji, že kromě toho, co jsem zmínil, že je možný si dneska vyrobit repliku Didacticu Compact, tak ještě tady té replice předcházela jiná konstrukce, v podstatě replika původního Didacticu Gamma, co se týče náhradové desky, která se jmenovala Didactic Gamma 192 kg, což je konstrukce Petra Valečka. A už podle názvu 192K znamená, že ten Didactic na sobě má 128 plus ještě dalších 64 kg paměti. A tuhle celou desku je možný výměnným způsobem zasadit do původní gamy a přidat gamě možnosti jak YUV výstupu, tak možnosti připojení joysticku. Na této desce je zároveň osazen AY zvukový čip a je tam osazena větší romka, 32 kg právě podle ZX Spectra 128, čili získáváte v krabici od Gamy významně spolehlivější počítač a navíc plně kompatibilní se ZX Spectrem 128K s tím nejhezčím toasterkem, který kdy Sinclair vyrobil. Takže najednou je tam možnost provozovat lepší hry, najednou tam možnost provozovat zvukově orientované aplikace. Skvělá konstrukce za mě. A je významně spolehlivější a stabilnější, než byl původní Didactic. Ďakujem, že ste to počúvali až sem. Ak sa vám tento diel páčil, kliknite na odber kdekoľvek to počúvate. Pomôžte podcastu rásť, lajkujte a zdieľajte na sociálnych sieťach, dajte o tom vedieť aj ostatným. Navštívte stránky podcastu na zapečený.borik.net, kde môžete aj finančne podporiť jeho vznik na platforme Ko-fi. Tak do počutia na budúce.